Dobrý den, moje jméno je Andrej a říkají mi Vagabund, jsem MMA zápasník. Vždycky Vagabund mě říkají protože jsem takový tulák, jako občas trénink, občas party, občas maty, občas herny, takový prostě street life. Žiju s manželkou, já s ní není moc sranda, ale představím vám svou manželku. Ty hajzle! Prohlášuji tu platu na mě! Nahni! Jsem říkal, že si není moc sranda. V Brně mě čekal největší můj zápas zatím pod Octagon MMA, takže si mě štáb vybral, že bude natáčet moji cestu jako sportovce, jako Vagabunda, tak prosím, pojďte se podívat. Jsem Jakub Angel. Mým vzorem je hodně Jirka Procházka, on trénuje v přírodě, on trénuje v lese, já tady mám za barákem jenom pole, takže trénuji v poli, mám takový domovský gym, nemám trenéra, trénuji si sám, víš, to je takový old school, já tady tyhle moderní gymy prostě nemám rád, víš co, borci přijdou, mají tílko, takový umaštěný brokolicu na hlavě, já mám rád prostě tady, víš co, si budu kompost, toto, loto, v poli stínovačka, mám železo, zahrádku, trénuju takhle prostě, já tam mám rád takhle a tímhle jsem vymyšlený a Jirka taky trénuje v lese, že jo, a stal se z něho UFC šampion. Pojď se mnou, tady máme bench, normální bench, víš co, jsem si svařoval sám všechno, a i ten grill, i bench, prostě stará škola, jo, je to všechno prostě na bicách, na tricák, tady tyhle ty kladky a to je pro holky, to je prostě pro nás normální chlapy. A zrovna pan Novotnej píše, hlasovečka. Poslouchej, ty debile, vole, přestaň si hrát na Vagabunda a okamžitě začni promovat ten turnaj, nebo tě stáhnu z té hlavní karty. No, proč musíme se začít nějak promovat asi? No nic, jedu promovat turnaj a tady, že jo, představuji svůj život, tak vám chci představit mýho miláčka, fanouš tady, normálně 3 litr v dieselu, ale hodně to žralo, jsem to předělal na plyn. Je to můj miláček, takový dělník, jo. Už jsme se něco najezdili, zbalil jsem na to vlastně moji starou a tam jsme ji splodili syna, ale to nebudu vyprávět teďko. No, pojď se podívat, prostě kola, litina, všechno. Drží, jo. Prostě jak u nás říkají borci na styl. Já kašlu na ty Gelänge-wageny, Mercedesy, tohle je prostě reální auto pro normální chlapy, nemá to proč mám takový asi ruce, žádný posilovač řízení, borci. Proč asi? Pojďte se podívat dovnitř, Co potřebuješ víc? Budíky má, světla, všechno, dneska všechno v elektronice, úplně na hovno. Tohle zmáčkneš, víš, tlačítko čtverec, co dělá, co znamená, zmáčkneš. Dneska ty tablety, obrazovky, borci, to už se nedělá, to už se nedělá takové věci. Jo, tady podívej se na tu páku. Vemeš do ruky a cítíš mužskou sílu. Bim, posilové řízení není. Jedeš, bicák. A blbečci se mě za to smějou, víte co, a já na vás blbečci kašlu. Já mám tady fanouše rád a dělá svou službu. No, tak pan Novotnej po mně chce, ať promuje nějak turnaj nebo toto.
ale já nevím, já jsem stará škola, za nás ty Instagramy, Facebooky nebyly, takže co se promovalo ty turnaje, tak bylo jedině jako, že si vytisl letáky, rozdával si letáky, lepil si letáky, tak já jsem přijel tady na cíl, vlastně to je takový můj hud, tady jsem vyrůstal, hodně sparingy večer se tady dějou, hodně jsou tady Brazilci, tak Octagon odsaď bere třeba ty Brazilce a brazilský jiu-jitsu se tady hodně jede, takže já si myslím, že tady by lidi odsaď mohli dojít a že by byli jako spokojeni. No, zkusím to tady vypromovat, rozdat a pozvat lidi prostě na ten Octagon. Chceme pozvat lidi, chodíme po Brně, na Octagon. Brně, Brno. Vole, můj kamarád Kotalík, vole, se s ním Fakt? jasně, Seděl s ním? Jasně. Kamo, normálně tam bude jako zápasy, všechno toto, Rochal, Lengal, ten je od vás, ten tady tam bude. Jasně, Já tam budu, jo, tak kdo jděte? Ale jsi dobrý, ale ty. Děkuji, kamarád. Octagon, přijď na Octagon v Brně, jdeme promo, víš, chodíme po Brně, rozdáváme letáky a to trošku vypromujeme. To jsou borci ode mě, to jsou bráchové. Řekl bych, píčo, pojďme se na zápasy, píčo, pozor. Brno, Octagon bude, my tady natáčíme pozvánku. V září bude Octagon, tady budou Lengal, Ruchal. Tady tu, co jde. Paní bude boxerka. Tady natáčíme pro Octagon, musíme pozvat lidi, víš? Octagon. Přijďte na Octagon v září v Brně, přijďte. Září Brno, v Rondu, září, 21. Ano. Vémola možná bude zápasit tam, uvidíme. Teď bude Eden a pak Brno. Rondo, jak je hokej, Rondo. Dobrý, mějte se. Vás na Octagon, jestli sledujete Octagon, bude v Brně, v září bude. Jestli znáte borce, dojdete do fajně, děláte MMA nebo něco? Ne? Tak jsme street fightři. Ulice je základ, to je nejlepší, ulice je základ. Takže my tady zveme všechny, víš, aby byla atmosféra a podpořit brněnské kluky, tak přijďte, no. Děkuji. Tak přijdeš? Dobrý, díky borci. Promo máme hotový, uvidíme, jak to vyjde, doufám, že dojdou lidi. Snad mě nestáhnou z té hlavní karty. Poprosil bych vás o subscribe, jak se říká subscribe, ten zvoneček zmáčknout a nějaký sdílení toho videa, protože ten štáb sleduje moji cestu na Octagon MMA v Brně 21. září a doufám, že tam budu startovat a kdybyste mohli nějak pomoct, tak budu velice rád sdílením a subscribem. Has!